nemocnici. A později. Dobro, chlape. Co? Dobře. Můžu dát? No. Vy víte, kdo jsem? Ne. Co ne. Jsem ten, kterého jste zastřelil. Ty tady žiješ. Jsem vám v nemocnici. Kdo zavolal nemocnici? A policajti. Co? Můj kamarád. Ale já tam mám kuličky. Dobrý, konečně tak máme. Takže já ho půjdu někam jinam. Takže půjdu jakože tam. Pojď. Co to? Musím se na jídlo hrát do nemocnice. Nemocnici! Káju dovezli do stejné nemocnice na stejný pokoj. Tak, pojďte si tlehnout semka. Udusím tě. No, udělej. Udusím tě.
udusila jsem ho. Ty nejseš udusenej? Takže lidi, no to bude asi všechno pro toto video, a jestli chcete další díl, tak tady v anketě máte, nebo tam.